tohle. Pojďte dopředu, chceme dát góla, pojďte dopředu. Pojďte. Kam čo, jdi. Zvedneme hlavy. Hrajte dopředu. Dopředu hrajte, Kamile. Souboj. Dolejak. Pojďte, pojďte. Dobře, dobře, míč. Čekáš. No to byl faul rukou, no. Loket. Tam byl loket, teď se. Loket tam byl, loket. To neviděl asi, ne? Neviděl. Já jo, loktem mu dal. Jedna, jedna. No, musí trefit. To on dal. To nechaj, tak... Ty vole, tady se neprorazuje míč, vole. To bylo ostrý. Tak konečně jsou, vole, těch 10 metrů, nebo 9-15. Tak to nesmí být, jo, nebo se tam úplně. Tam bude ten, nebude jak bude kdo, vole. Ten kamer se tam nechá šerit, dobrý na střelu. Pěkně to udělal. Pravačkou. No. Čapo, kurva, nese! Pěkně to udělal.
Kamil, pravá, jo, pravá. Opírací. On je levák, no. Kamčo, pravá. Ne, pravou má lepší, lepší má levou. Se opíral. Jedem, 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 ale. Pomalu. Hrajte, ale Martine, hraj! Dobře. Já jdu pro sebe. Co je? Co to pískáš? Viděl jsi, jak měl ruku mu na krku? Viděl jsi to? Náš. A jo, předtím. Že jo? No, předtím. Nevadí. Příště to pustí. To měl pískat hned tedy, ale. Klid. Jarouši, klid. Jardo, klid. Ty vole, to je zezadu. Jsou karty, ne? A kde máš tu kartu teď? No, fám zezadu. Za hovno. Zezadu, no. Fám zezadu je karta, ne? Běž dál. Tady si to dejte, kuci. A hovno, tady já to nakopne, tam se padá. Jsem mluvit, ty vole. Tady jsme mohla. Jdeme tam. Jo. Musím mluvit, tady jsme mohla. Ruce jsi tam měl taky, vole. To byl jiný hráč, ale. Co? Co je? Penalta, po. Co tam hlaval? Za filmování. Viděl jsi, jak on udělal tohle? Bylo to ve vnitř, no? Tak jestli písneš faul, tak je to penalta, pět, ten dva metry ve vnitř! Ty vole! Nebuď hysterický. Já myslím, že pískal filmování. Kdo to nepískne, nebo je penalta? Dáme vár. Nevydáte se někdo, ale... A ty vole píska, jo, máš půjdu. A komu dal tu žlutou? Hanákovskýmu.
Ven! Nakopněte to Martinovi, nebo se jmenuje vo... Tam. Není. Kdo jste ven? Milé jste! Vy to nevytlačej, nevytlačej. Jaj. Co to děláš, ty vole? Karta, ne? Karta! On ji nemá. Co ty říkali, ty vole? Ty si to děláš sám, kartu. Začíná poprvý, ty to nevšmej. Vůbec neví, co píská. Dobře. Pojď, Kamčo, pojď, pojď, pojď. Ani do brány. A do brány, dí, a sem nahraj. Nahraj. Jo! Jak mu to dal? No, hezký, oh, dlouhý době, vole. Už jsem myslel, že to zase bude pasírovat. No, dobrý break. Když si dáme jednoho, tam si jedna jiné. Za kusy. Co? Za kusy. Můžu si dát za chvilku, když jsem to koužil teďka, vole. Gul, kurva, dáváme goly, když jdeme. Máte tabuli. Kamile, vidíš, to je ono. Hezký můj to. Předtím to byla penalta, ne? Jsi tam ukazoval hnedka v první chvíli penalta. Pojďte ven! Ani. Tam
vyřeší, jo. Je, to jsi mu dal. Tenhle kluk je dobrý, ty vole, co to je? To je námořník. Jarda! Dopředu hraj! Tak. No tahá, no. No tam držel rukama, no. A před bránu všichni! Všichni ne. Všichni. Jen to. Jemu jednoho. Křič na ně, nebo se budou bát. Co se to dělá? Dobrý rohy. Beri dobře vytlouk. Pojď Vendo, pojď. Běžte mu. Jdeme tam, jdeme tam, jdeme tam. Vidíš, že jí mám. Tam naběh to.
Nestahuj se až dvou tam za to. Byť jsi do stupera tadyhle na půlku. Nezbytečný. Musím tu hru, no. Ty vole, to je 12 metrů. Pojďte dopředu. Pojďte, pojďte. Kamil, co to mu to bereš? Nebuď takovej. To je nepřipravená. Pro sebe. Pojďte ven, pojďte. Pojďte, pojďte. Hrajem.
Dobře. Tam čo pro... Ne. Jeden! Je. Kurva, nahraj to tam, ty. Teď tady mají myslivečka. Jau. Dobře, ale. Dobře, Kamčo, dobře. Fauly. Za tebou. Tam byly fauly. Dobrá, dobrá, dobrá. Pěkná, ty vole. Pojďte, pojďte. Ty vole. Karta, ne? Hrajte ale! Dobře! Proti! Ten sama křeč. Má tam 4 hráče za zádu. Proti nám. Josef, dej to ještě jednou. Hrajou. Hrajte to přes ten střepu. Dobře, zahy. Počkej, musíš počkat, vole, máme tabuli jednu. Dobře, Ali. Tak
Dobrý Javi. Ale to je to připravič, oni už tam jsou. Ale to neměl by, neměl by počkat, až to ukážeš. Pojďte hrát! Pojď Jaro, pojď dopředu, pojď! Ogvina střídá! Pojď, pojď, pojď! Znova, před, dáme volno! Bez! Zara, dáme! Zara, Benek! Poprvé s míčem. Dobře, Peťo. Klidu, Venco, klidu. Kamil. Pojď ven, vylez kousek. Vylez ven, vylez ven. Dva za sebou. Jaký pojď! No! Jeden! A utečím. Ten co tady jde? Klid. Jdeme tam! Rohy, dobře. Dobře, jdeme tam! Zahy, běž na hlavu. Pomalinku. Klidu. Zahy, běž tam. Kačej dva, když tady budete. Jsou tady dva, vole, taky. Tři tady jsou. Nemůžeme zůstat dva. Dáme gola, dáme! Pojďte tam! Kajo! Do sebe!
Dobrý to je. Jaro! Dobře, Jaro! Střelba! Dobře, Lenco, pojď na svý. Já jsem říkal tři. Ale obrat, co pískáš? Teď má balón. Co jste viděl? Co tam pískáš? Co to, co jim myšlíš? No. Nevíc, vůbec to je, dnes míčem do něj na obraz spadne a on to odpíská. Tak se chce, aby byla rezmíza. Tak vypadá mu. Ale on si tam zakop po nohy, ne? No, já nevím, on šel a naboural do něj, on to odpíská. Ale škoda mu to nevyšlo. No. Ale dobře to udělal. Nováku, Nováku. Není nová. Taková hladová zeď tam byla, ty vole. Ty vole, už jsou najedený, ty. Už! Dobře, to byl dá. Že by to šlo po zemi, jo. Bude, ale by to šlo po zemi.
voda. My jsme večetě tam. Jsme na offsideu, Kamile, vyběhni dřív. Zranil se brankář. Jsi zlomil nohu. Hrajou, hrajou! To byl offside. Podrž to, podrž. Je, Kamčo. Dobrý, ale... Dobrý, hraj. Ale ono měl nechat. Out, out, máme out, máme out. Hrajní, pojď. Ne. Výborně razí, výborně. A razí klau. Jo! A kouřím to třetí teďka. Co zas budou hořet dýmovnice? No budou, no. Co? Zelený. Je čamba, kurva. Čambo! Pojď sem! Pojďte, pojďte, hrajem. Hrajem ještě, hrajem. Ten šel na něj hodně v klidu, vole. Pojď, Kamčo, pojď, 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 Kamčo, pojď! A dolů mu to dej, dolů! Druhá! Ale on nešel, on zůstal vysel. Nevadí, pojďte, dělo pojďte! Dělo to jí trošku nahoru. Kamile, pojď, dobrý! Nevadí. Po zemi, vole, ten míč, jo? Říkám, ještě to dolů se... Přidáme, ne, kurva, taktický přidání. Radek na plác. Out. A Tondo! Dej mu to, to už je pozdě. Yeah. No, nemohl mu to dál, to nešlo, vole. Pojď, Kamčo, pojď, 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 uděláš je, pojď, pojď. Fau! No proto! Ben je nejlepší hráč. To byl dobrý, ten byl dobrý tenhle kluk. Byl dobrý, ty vole.
tak asi kouší, kdybyš uneší pák, no. Když není tady, tak aby měl to. Dani, výborně. Dobrý to bylo. Dobrý to bylo. Dobrý výkon, Dani. Výborně. Krásný výkon. Kondo, tref to. No 3-1 jsem říkal, tak je konec stejný. Dvě minuty ještě nastaví. Kluci, dvě minuty nastavuje, jo? Kde je tabule? Kdo tam hladí? Dvě minuty. Ukaž Urdova. No, výborně. To není vidět! Kondo, dej ho! To je v bránu. Dej mu to po zemi. Ne, Ingo. Hele. Jo! Teď nastoupil. Ty vole, to by bylo. To by bylo. To by bylo střídání. Tak ty vole. Ty vole, pěkný vystřel. Malý hovátra, vole. Oni mi taky měli tyčku, viď? Hrajte! Já, rodí! Je! Je! Je, vole, kdo půjde pro míč, vole? Když je vole na hřišti. Dobrý to bylo. Promiň. Thank you.